Jste tady všichni, kdož to má zájem, to se slyšet. Já mám takovou trošku off-topic tady přednášku, protože nezapadá to úplně do tématu dnešní poslední soboty, ale tak doufám, že to aspoň bude takový nějaký zpestření, takový nějaký ozvláštění toho jinak poměrně těžkého tématu. Ta moje přednáška jmenuje se Code Reviews a chtěl bych se zaměřit na situace, kdy to Code Review tak trošku drhne, kdy to prostě nejde úplně snadno z nějakých důvodů, které tady budu třeba i ukazovat. Začnu něco málo o mě, já se jmenuji Vojtěch Kohout. Tohle je moje profilovka, kterou mám rád. Já vím, že je to trošku profilovka, která úplně neprokazuje už moji totožnost. Ale já říkám, že prostě v té době mě nikdo nevyfotil nějak hezčí, který pořád nějakým způsobem používám. Mám tady nějaký svůj Twitter, kdo byste mě chtěli sledovat, tak vás určitě nějak nezahodím, moc toho netweetuju. Vrchmrk. Potom tam mám zmíněno, že na GitHubu, na Netforu vystupuji jako Taros. Možná mě znáte víc pod tím jménem. A pak tam mám ještě informaci, já jsem do letošního března dělal dámejno, změnil jsem teď své působiště, teď dělám něco, co bych nazval dvorním dodavatelem softwaru pro Ústav molekulární genetiky Akademie věd. Takže tolik tak nějak v kostce o mě a jdeme na to. Tak co si myslíte, že by to dostalo mohlo být? COVID message. Tak. Zalímutí, tak samozřejmě. Je to nějaká jazyková pomůcka. Ale jsou tady chytří programátoři, který hned napadne, že taková ale blbost, to by mohla být COVID message. Ano, je to COVID message. A je to jasný, že jo, protože není to jazyková pomůcka, tam chyba, že jo, tam to dvojitý V a to prostě každý ví, že v češtině po dvojitý V je něký I, jo. Takže já jsem teda takhle to vzal přímo screenshot z GitHubu, to je ta commit message, já jsem teda takhle anonymizoval, čítoval to message, protože to bych tomu člověku nemohl udělat, jo. A byl to commit, který byl součástí jednoho takového velice zajímavého poolu. Já tady mám víc takový screenshotů z toho poolu. Tohle je další screenshot z toho poolu. Tak, jestli tam vidíte něco zajímavého, no. Mě tam zaujalo, jo, ano, tak asi se tam přidávalo něco nového, že jo? Asi se tam toho přidávalo hodně. Tohle, když jako reviewer prostě otevřete a máte na to dát review, tak to vás prostě poleje struny pod, jo? To je, jak to říct, zase to zavřete, že jo? To prostě v tu chvíli, to není k tomu. Jinak, zajímavá věc, v tom poolu bylo velké množství komitů, jako úctyhodný. Tak ono to dává smysl, tam prostě člověk je a sám ten autor si to tak nějak uvědomoval a tak prostě říkal, že nejsem to jako veržné, takže to nějak pospolšuje ty komity, aby jich tam nebylo tolik, jo? Tak on to teda udělal a já to přiblížím. Takový nebyl reálný výsledek, jo? Tak to prostě zkouším. Tak tohle vám vykouří, jistě. Tak to je prostě taková ukázka z nějaký reality a takovej je život, já si tak řeknu. Prostě když vyvíjíte v týmu, ne vždycky to vyjde tak, že ty půly jsou úplně perfektní, že jsou snadno reviewovatelný a existuje na internetu spousta článků, jak prostě dát code review a já jsem docela jako hltal, protože to code review mě přijde jako skvělá věc a koukal jsem jako různý přístupy, různý názory, ale přišlo mi, že dost často ty články a různý metodiky předpokládají takový trochu ideální svět, prostě předpokládají to, že ty autoři v tom půlu řeší jenom jednu myšlenku, že to jsou malý poly a já nevím, že prostě nerefaktorujou zároveň všechno, co jim prostě přišlo pod ruku. A z praxe jsem prostě zjistil, že dost často takovýhle předpoklady nejsou splněný a pak jsou to takový jako trochu boje to review udělat nějakým způsobem. Já se tam jenom, kdo z vás je třeba členem týmu, kde se code review dělá? Jenom jako tak, no, tak to je úplně skvělý. Tak, tadyhle postupím na, proč se takovým půlem vůbec zabývat? Proč prostě tomu člověku neříct, hele prostě, proč ho neposlat, že jo, jak tam mám řečeno, někam.
prostě předělej to, nějak to rozdělat, tohle je nereviewovatelné. Proč prostě se snažit na to review dělat? Existují tam nějaké takové racionální důvody. Může jít třeba o nějakou feature, která je prostě důležitá. Biznisově je důležitá, třeba se na to čekalo dlouho, a je to prostě takový potom divný, jako přijít za tím product ownerem a říct mu prostě, hele, tak ono už je to hotový, už to prostě funguje, jo? Jenom ten člověk to prostě napsal tak, že to není možné zkontrolovat. A proto teď on prostě tadyhle nerozjede nějakou zákopovou válku, že já mu to celý vrátím, ať to prostě předělá, že jo, on prostě taky nebude mít chuť, bude to nějak rozdělávat. Tak občas si prostě řeknete, jo, tak poslat toho člověka někam, to je prostě určitý extrém, že jo. To je prostě extrém, který nemusí být nejlepší v tu chvíli. Na druhou stranu prostě říct jenom jako máčknu za ten merge button a prostě tak, když tak to je na triko toho člověka, to je zase další extrém. A já se typicky u takovýhle jako problematických půlů snažím vychytat nějaký takový kompromis, aby prostě nějakým způsobem ten půl prošel, nějakým způsobem se s ním popral. A já bych vám tady chtěl představit nějakých takových možná 6 nebo kolik tam takových typů, takových nápadů, který osobně používám a docela se mi osvědčili. Disclaimer, jsou to nějaké postupy, které fungují u mě, fungovaly v týmu, ve kterém jsem působil, fungovaly s nástrojema, které jsme používali. Nemusí to být úplně copy-paste do jiných týmů, funkční. Tak, schutí do toho. Tak první je takový zahřívací tip, přečtu si zadání. Tím mám na mysli, že si ho jako fakt přečtu, protože já jsem zjistil, že jak jsem těch review dělal docela dost, takže kolikrát na ty menší věci člověk rovnou otevře ten pool a tak nějakým způsobem prostě vidí, co to dělá, tak už jsem třeba ani jako taková ta leplovitost, neřešil jsem, jestli to teda odpovídá tomu zadání, tak u těch větších věcí si vždycky fakt z pravidla projdu to zadání, nějakou diskuzi, abych měl co nejlepší představu o tom, co v tom poolu se řeší. Druhý takový tip, který považuji už jako hodně důležitý, možná takový nosný je, že nepustím se hned do toho poolu, který je prostě obrovský a nějakým způsobem je jako sekvenční, ale já se nejdřív podívám na přehled těch souborů, který se v tom poolu nějakým způsobem mění, kterých se ten pool dotýká. Tyhle ty soubory, já si úplně, nebo seznam těch souborů, já si překopíruji někam úplně bokem do textového souboru. A ještě než jako začnu dělat to vlastní review, tak chviličku pracuju s nějakým takovýmhle tím souhrnem toho poolu. Co s tím souhrnem dělám je, že si logicky řadím ty soubory pozměněný tak, jak na ně potom budu dělat to review. Je to proto, protože u těch velkých poolů už se nedá to code review dělat nějak sekvenčně. Prostě, že bych otevřel ten velký div a nějak jel od zhora dolů, a co tam zrovna na mě narazí, tak to jsem se zrovna snažil nějak jako zreviewovat. Tam prostě ten kontext, nezvládnete si to na vaše blbý hlavy najednou, je třeba tam mít nějakou trochu už strukturu, jak to review udělat. Já si to teda takhle vykopíruju, řadím si to někde bokem a už při tomhle tom aktu já přemýšlím nad těm manuálem, soustředím se na ty soubory změněný a říkám si tak jako v duchu prostě, co to je za soubor, proč se měnil, proč se přidám. A je super, že typicky si říkám, jo, tohle, dobrý, a jakmile takhle na těm říkám to, tak si říkám, to je dobrý, jo, to bude asi nějakým způsobem dobrý. Jakmile tam ale narazím na něco, co prostě už podle názvu, třeba nová třída podle názvu, mi to absolutně není jako jasný, k čemu to bude. Nebo jsou tam nějaký změny v souborech, kde jako netuším, že by mohly být, netuším, co by měly mít, co by tam se mělo měnit, tak to si nějakým způsobem poznačit v tom svým textiáku a to jsou takzvané nějaký podezřelý změny pro mě. Já neříkám, že to je špatný, jenom prostě v tu chvíli vím, že se na ně chci zaměřit, proč je tady takový název. Já jsem z toho prostě nepochopil, co ta třída vlastně bude řešit. Vůbec se tady tohle to měnilo. Já jsem neočekával, že by se to vlastně vůbec mělo měnit. Je to podezřelý. Potom taky při tomhle tom pohybu těch různých změněných souborů, se soustředím na to, jestli tam jsou testy. Nějakým způsobem se to snažím sumarizovat, dávat si to v sobě, ty třídy a ty testy na ně, což v tom sekvenčním diffu typicky bývá někde úplně jinde, aspoň v případě dáme jídlovský codebase. A zase, když prostě někde uvidím, že tam třeba chybí test, tak jako si říkám, co to je za třídu, jestli prostě
si to můžeme dovolit tam ten test nemít, mít a zase, když prostě si řeknu, hele, tam by asi ten test měl být, tak už si to poznamenám někam prostě bokem, že je to podezřelý. Takže se na to musím potom soustředit při tom vlastním review. Tak, takovým způsobem já si to teda nějak jako překopíru bokem, ten přehled, připravím si to a pak už jdu do toho. Z pravidla to review potom začínám od té modelové části, jak jsme tý featurey nebo čehokoliv. Je to proto, protože to je žilko srdce, většinou když jsou to nové featurey, je to část, ta modelová, kde se dějou takové ty nejzajímavější věci, tak je to část, od které pravděpodobně ten autor to začal programovat. Je to, myslím si, nejrozumnější. Když potom je hotový review na tu modelovou část, tak potom pokračuju přes ty kontrolery a nějaké třeba CLIčkové komandy nebo nějaké komponenty až k nějakým šablonám a nějakým takovým ostatním záležitostem. Ještě občas dělám, že když se chci jako rozjet při tom review na něčem jako jednoduchým, tak si na začátek toho seznamu přidám nějaký úplně takový jednoduchý změny, nějaký, když řeknu git ignory, nebo takovýhle změny třeba v composer.json. Prostě mi to už je moje takový individuální, že mi pomáhá se na něčem takhle trošičku rozjet, nemít tam hned prostě plesk nějakou takovou těžkou věc na soustředění. Tak, když takhle dělám review na tu modelovou část a mám to hotový a je toho fakt hodně, tak se snažím iterovat. Iterovat v tom smyslu, že když už teda neiteroval ten autor, že by to prostě rozdělil, tak iteruji aspoň já. A znamená to, že já v určitý moment řeknu dobrý. Udělal jsem review na tu modelovou část toho poolu. Já tomu autorovi napíšu, hele, prolínul jsem ti prostě tyhle ty soubory, máš tam prostě komentáře ode mě k tomu, tady ti to dávám zpátky, až to bude mi prostě upravený, tak budeme dál, jo? Ten moment prostě se nezaobírám žádnýma prezentrama, žádnýma šablonama. Tohle to má dva takový skvělý jako přínosy z mýho pohledu. První je, že ten autor není dlouho blokovaný, že prostě nečeká týden, než to všechno prostě projdu. Brzo na to může zase začít pracovat. Nevytratí se mu to z hlavy. A druhá super věc je, že on typicky, když tam má třeba když jsou tam nějaké větší výhrady v té modelové části, tak on tam teda musí třeba ještě něco i architektonicky překopat. A typicky potom musí ještě udělat nějaký navazující úpravy v těch prezentrech a šablonách. A mně přijde skvělý, že nějaký první verze těch kontrolerů, prezentrů, whatever, takže jsem se tím ještě nezaobýval, protože se to stejně ještě změní. Tak to se mi takhle osvědčilo, jako dělat takovouhle iteraci. Typicky jsem třeba dělal zvlášť review na tu modelovou část a když jsme si řekli, model je prostě super, tak jsme prostě dopadali ten zbytek. Jo? Potom teda kromě toho, že mu řeknu, jaký soubory jsou teda hotový, tak ho i poprosím, aby od té chvíle dělal nějaký slušný komity, protože od té chvíle já s těma komitama potom při tom review pracuju. Do té doby to bylo v celku jedno, co tam bylo. Já jsem pracoval jenom s tím diffem, ale od té doby už prostě budu koukat na ty komity. Tohle je další tip, čtvrtý v pořadí. My používáme GitHub a na GitHubu já dodržuji takový pravidlo, že ty komentáře píšu k sumárnímu diffu toho pull requestu a je to jenom proto, protože GitHub moc hezky umí, když okomentujete nějaký řádek nebo nějakou část kódu a ona se s nějakým dalším pošnutím upraví, tak on vám ten komentář nějakým způsobem takhle zabalí, že vizuálně je jako méně výrazný, ale tam je napsáno, že tam je vlastně komentář k nějakému outdated diffu, tak mě to pomáhá, že potom, když tam ten autor, když já tam napíšu nějakých třeba 30 komentářů k tomu, k té modelové části a ten autor tam potom něco pušne, tak mě ty věci, které třeba fixnul, tak se takhle nějakým způsobem zabalí. Mně to pomáhá, že nemusím to procházet úplně všechno absolutně. Další takový můj tip, pátý v pořadí, že když mi to ten autor zase vrátí
zpátky, že je to zase teda připravený na review, tak já vždycky jdu po těch svých komentářích z toho předchozího kola. Vždycky si to prostě projdu, co jsem tam teda měl, a zkontroluji, že je to teda zbalení, že je to označený jako outdated, to znamená, nebo to třeba rozkliknu. Já většinou ještě třeba vím v té třídě, co tam bylo, takže dost často to ani jako nerozklikávám. Pak takový ty další nějaké věci, kde mi třeba odpoví ten autor toho poolu, tak to s ním třeba řeším, nebo se podívám na jeho oponenturu k tomu. V podstatě si zkontroluju, že všechny ty moje poznámky byly nějakým způsobem vyřešený, vzatý v potaz, ale nezůstane u tohle z toho, ale i se vždycky ještě potom podívám na ty nový komity, který on tam pušnul. A to je proto, protože ještě to jako čeknu, že ano, dobrý, hezký, viděl jsem, a že mi tam neuniklo zase prostě něco jeho novýho, co by mi třeba jinak uniklo. Zjistil jsem, že tahle ta kombinace v podstatě eliminuje to, že bych si něčeho nevšiml. Že by třeba ty moje komentáře byly zbalený, ale přibyl tam nějaký commit, kterýho jsem si nešijem a který se mi třeba vůbec nelíbí. Jo? No a v podstatě poslední bod. Jo? Snažím se být tolerantní při takovýhle review. Když to tak řeknu, jsou prostě věci, které u takovýchhle obsáhlejších poolů mám nějakým způsobem na háku. Jo? Věc, kterou třeba mívám na háku, je, že neřeším, já to nazývám rukopisem. Jde o to, že v různých návodech nebo nějakých doporučeních, jak u videu, kde se typicky říká, že když otevřete v týmu nějaký kus kódu, tak byste neměli poznat, kdo to prostě psal, že, jo, že ten tým by měl být v tomhle tom nějaký sjednocený. Já třeba po nějakých zkušenostech s presem mám dojem, že tohle je utopie, že prostě lidi jsou různý, každý smýšlí nějakým způsobem jinak. A já když prostě řeknu u nás, když prostě mi přijde pull request, kde prostě je, já nevím, třikrát použitý návrhový vzor builder, tak prostě vím, že je to náš Petr, jo? Nebo když prostě otevřu pull request, kde jako jsou dlouhý metody, dost zanařený, vypadá to chvílema trochu jako třeba adminer, zdrojový kód, tak vím, že to je prostě náš Adam, když to řeknu. A není to prostě špatný, ty lidi mají nějaký rukopis a já si dávám pozor, obzvláště při takovýchhle větších polech, abych tam jako nepředsouval tomu autorovi to, jak bych to naprogramoval já. Prostě já směším zase trošku jinak a nevytýkám mu tam, hele, tohle to prostě já bych udělal takhle, nebo nebylo by to takhle lepší. Prostě když je to dobrý, tak v pohodě, tak jako budiš. Další věc, kterou mívám na háku u takovejhle větších poolů, je coding style. V podstatě takový to, že mu chybí někde nějaký prázdný řádek, jo? Někde prostě mu chybí nějaká mezera, nebo že někde prostě něco odsadí špatně. Jde o to, že u těchto těch velkých poolů, kdyby se člověk soustředil ještě na takovýhle jakože malichernosti, tak by tam vzniknul obrovský šum z této diskuze kolem těchto těch coding style věcí. Samozřejmě v ideálním světě zase by tohle vůbec nemělo být téma na review, že jo? Na tom CI serveru by měl být nějaký nástroj, který automaticky zkontroluje ten coding style, prostě udělá tam nějaký build, buď to bude zelený nebo červený, a neměl by to, že ho procházet člověk. My třeba v dávnu jsme to měli tak nějak napůl, měli jsme tam scrutinizer, který to z toho odchytil, ale dost věcí neodchytil, tak v rámci toho review jsme prostě nějakým způsobem si to ještě kontrolovali, ten coding style po sobě. Ale u těchto těch velkých poolů já jsem třeba jednou udělal, že než to tam tomu člověku psát, já jsem prostě zjistil, že je snaží jako teda čekalmout si tu větev a než mu tam prostě napsat, tady chybí prázdný řádek, takže snaží v tom IDčku prostě máčknout ten enter a ten prázdný řádek tam poslat a na konci jsem mu tam třeba poslal, pušnul do toho poolu jeden commit, kde mu fixuju ten coding style. Prostě nechci tam tím přidělávat nějaký takový zbytečný šum. Nicméně, jsou tam věci, ze kterých neslibuju, když jsou to takové obsáhlejší věci. První věc je bezchybnost, tak teď, když tam prostě vidím někde nějakou chybu, nebo prostě něco, co jako horko těžce bude fungovat, tak to je jasná věc. A druhá věc, ze kterých neslibuju, je, já jsem to nazval takovou bezdlužnost. V podstatě jde o to, aby tam nenarůstal nějakým způsobem technický dluh. Prostě aby tam nevznikal
kód, který svým pojetím, svým návrhem prostě už teď víme, že prostě bude problematický. Dávám si pozor, aby když se tam pouštím do nějaké takovéhle debaty s tím člověkem, ono je to vždycky hodně náročný pro obě strany, takovéhle věci prostě reviewovat a potom dotáhat. Tak dávám si záležet na tom, aby ty moje argumenty fakt byly jasný, silný, abych tam prostě nevytýkal tomu člověku něco diskutabilního, ale aby to byla fakt prostě věc, u které je jistota, že s tím budeme mít třeba problém. Tak to jsou třeba zase věci, ze kterých jako neslibuju a spíš se na ně tak víc snažím soustředit. No a za mě to je všechno. Takže já dám prostor dotazy. Jako no. se 150 řádkovým. Jo. Hele, tady jako ty čísla byly takový trochu zkreslený nebo jako vtipný, ale já jsem pak třeba zjistil, že tam ten člověk nahrával nějakou knihovnu, která by v review se měl napsat, že to tu nemá být vůbec, jo? To nemá být, ale... Něco prostě hodně rozsáhlo no, porovnání s něčím malým, kde člověk... Jo. Hele, je to o tom, že... Já mám zkušenost, že třeba klidně Mendej se dá celý zabít nějakou tou, jako takovou tou prvotní iterací. Klidně, když fakt jako si to chceš prostě projít a chceš, aby to mělo nějakou kvalitu. Ale já si to typicky něčím jako proložím, protože já jsem jako zjistil, já ty code review prostě nedělám nějakým způsobem rád, protože je to hodně náročná mentální aktivita. Je to prostě nějaký reverzní inženýrství, který je pro ten mozek pracnější, než psát ten kód, než ho vymýšlet. Jo? Zjišťovat zpětně, jak to funguje. Takže já si myslím, že prostě na ty větší věci ten Mendej, ta iterace může být. Ale malé věci, třeba v tom dáme jídlo, to review je, já nevím, třeba kočka takový jako na pohodu, zvládnutelný. Nějaké základní rady pro tvořiče poolů, aby je dávali reviewovatelné? Dobrá otázka. Já si myslím, že ten autor toho kódu by neměl zapomenout na to, že je součástí nějakého týmu, že je součástí týmu, kde se prostě to code review dělá. Protože jakmile ten člověk, jako já toho člověka kolikrát chápu, on prostě chytne tu slinu, tu myšlenku a prostě jede, a to taky znám. A takhle já jsem třeba historicky mohl jet, když jsem nebyl členem týmu, kde se dělá code review a bylo to žádoucí. Prostě klient byl nesmírně spokojený, že to má spát. Jo? Ale když jsem členem týmu, kde prostě to code review se dělá, tak si prostě musím uvědomit to, že to někdo po mně bude muset projít. A já si myslím, že jenom to uvědomění toho stačí, že ten člověk nějakým způsobem prostě se to třeba rozdělí, jo? Nebo nějakým způsobem se chová. Věřím, že to jako je taková hlavní věc, nějaký takový to nalezení mentální. Znáš nástroj reviewable? Neznám. Rád se dozvím, co to je. Podle mě to je jako tak tisíckrát lepší, než jakoby code review na GitHubu. Jo, já třeba strašně nesnáším dělat code review na GitHubu, kromě jako malých věcí, protože je jakoby těžký trackovat, co je jakoby ten next step. A hlavní výhoda podle mě reviewable je, že je vždycky v každý bod čas je jakoby jasný, co je jakoby next step, že vždycky tam ti svítí červeně, co vlastně co čeká na tebe. Takže jakoby je tam jednodušší řešení takových těch věcí, jakože to, co si tady říkala, že ty musíš zpětně, když děláš druhou iteraci, že musíš zpětně si projít své komentáře, musíš zpětně jakoby, musíš pak projít nové věci, jako se tam jakoby dělaný. Jo, tam to je super. Jedinou jakoby nevýhodu, kterou to má, takže tím architektonicky, jak oni se to rozhodli postavit jakoby hodně bezpečně, takže tak ví, že skoro v podstatě nic nejde přes jejich server, ale celý se to baví jenom jakoby client side appka, se baví s GitHubovým apičkem, tak je to jakoby pomalý, když tam našeš. Jo. Zároveň, když třeba tam našel takovýhle pull request, tak je tak prostě ti na 10 minut zbez nekomplet. Jo. Ale to má nějaký řešení, tam jsou jakože, to můžeš procházet úplně na některých těch souborech, oni tam, ale tak pěkně nás. Tak to díky moc, to se jako fakt moc rád podívám, protože to téma mě zajímá a věřím, že existují lepší nástroje než jinak. Tak děkuji za pozornost.